Vítám vás u čtvrtýho dílu mýho let's play na hru Assassin's Creed 3. Já jsem Jetfix a v dnešním díle se budeme snažit o kontakt s těma, co jsme zachránili, s těma teda asi indiánama, že jo? To bude asi místní obyvatelstvo. Naše skupina je pěkně nervózní a tak, takže něco se teď stane určitě. Hello, Charles. Any luck finding our mystery woman? Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington. Well, then that's where we'll begin our search. I'll meet you there. Tak. Máme jít do Lexingtonu, a teď kde to kurva je? No nic, ne. Mapa? Top. Do hajznu. Kam jsem to vlez? Takhle. No jak tam musím odcestovat, že? To je úplně jasný, ale... Mám jít tam? Nebo jinam, ty vole. Nevypadá jako správná cesta, to vypadá spíš jenom jako sever. Ale nejsem si tím jistý. Proč se tam teda nemůžeme vidět? Proč mi to tam neportne rovnou? Sakra! Protože takhle asasín nefunguje, nic neřeší, že jo? Nic, musíme asi spíš sem teda, no. Rychlý cestování taky samozřejmě asi, že? Jo! Může chci. Wow, to jsem teda fakt nečekal, že tam budu moc cestovat rychle. Jo. Přijmout. Ono možná si k hranici dá jakoby dostat všude, jakoby víte co, tak prostě bude třeba 10 nebo 6 oblastí a do každý si budete moct dostat z hranice, já už si to nepamatuju. Takže tohle mě docela zblblo. To ani nechci vidět, jak to vypadalo, když jsem to hrál poprvé, to muselo být hrozný, to jsem to tady musel hledat půl hodiny. Lexington. Doufám, že se tam nedá taky rychle cestovat, to by bylo... Ne. Nevím, jestli ji už tady najdem. To je... To by bylo dost divný. Já mám pocit, že jdeme do nějaký hospody. A tam se jí na ní zeptáme, nebo tak něco. Pane Charlesi. Have you found her? She's made camp not too far from here. Excellent. Well, the sooner we're done, the sooner we can get out of this cold. To je logický. I'm afraid I have some bad news, sir. Oh? Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off, to no avail. No doubt he's still angry about losing Pitcairn. Say nothing of the shaming we gave him. Do as he asks.
In the meantime, I'll work on having you released. Not your fault. We're too late. Fire's only just been snuffed. Snow recently disturbed. She's close. Bollocks. The tracks are fresh. It must be ours. Seems she took to higher ground. Out of the snow and into the trees. Musíme hledat. Nevím, jestli i tohle jsou její stopy, jakoby. Už to je velká oblast asi. Vidím prd takzvaně. Co mám dělat? Říkal na vyvýšené místo, tak jdeme do kopce. Ale zvolil jsi to sám. Kdyby si řekl, že jde do nížiny nebo do údolí, tak půjdu dolů. A ty jsi řekl vyvýšené místo, takže šup. Jsem tam asi něco minul. Stopu nebo něco. A, že by? Že by? Spíš ty psy. To je v prdeli. Vůbec nevím, co se po mně chce. Zase. Ani nevím, jestli potřebuju ty... jestli potřebuju ty své smysly. Nebo stačí jenom takhle chodit. Cersei. Tak já nevím. Co mi sakra uniklo? Kempovala, ne? Tady možná? Ne?
Paráda, takže už ani někdy kempovala. Slušný. Slušný to start. Prostě hledej, nejhorší, že mám pocit, že jsem to prostě prohledal celý. Nechceš přijít, já nemám čas ještě na tebe čekat, ty vole, dělej. Stranu. Možná, že to ani nejsou ty stopy, co hledám, ale mám pocit, že zjistíme podle toho, jestli tady kempovala. Jo. Ale nic tu není! Co by mi poradilo prostě, ne? Tak znova. Do píče. Tohle je hovno. Nevím, jestli ty naše stopy mizej nebo ne. Ale byl bych radši, kdyby jo, samozřejmě. To vypadá, že je že jdu dobře, ale... Wait here. Oh, damn it. Wait, come back. Do you return to Braddock, Charles, before he grows suspicious? I can handle things from here. But sir! But nothing! Go! Stop running! I only wish to talk! I am not your enemy! Please just hear me out! Gods, woman! Only let me speak! Enough! Někdo, kurva. You try my patience, woman. Ale hovno. Já chci tak umět skákat. Oh shit. Are you touched in the head? Me, Haytham. I come in peace. Why are you speaking so slow? Sorry. What do you want? Well, your name, for one. I'm Gudzie Zio. Well, pleased to meet you. Gudzie. Just call me Zio. Dio. Zio.
Theo. Now tell me why it is you're here. Where did you get this? From an old friend. I've only seen such markings in one other place. Where? Well, it is forbidden for me to speak of it. I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, I am not the enemy. Close to here, there is a hill. Meet me there, and we'll see if you speak the truth. Kousek odsud je kopec. Jo. Ty vole, bejt tam já, tak se svým orientačním smyslem určitě najdu nějaký fucking kopec, ty vole, jo. Mhm. 10 000 kopců tam musí být, ty vole. They're led by a man known as the Bulldog. Edward Braddock. You know him? He is no friend of mine. Every day, more of my people are lost to men like him. Then I suggest we put a stop to it. Together. What do you propose? That we kill Edward Braddock. But first, we have to find him. To si myslím, že nebude zase takový problém. I don't trust you. I know. Yet you remain. Jinak Ubisoft vyhlásil na E3 Assassin's Creed Origins, což by mělo být tak nějak přiblížení, jak vůbec ty asasíni vznikly. Nevím jak vy, já se na to fucking těším. Možná to bude dobrý, mělo by to mít jiný combat style a takovýhle, zase na to nedomrdají úplně. Nicméně na ten díl takovej se těším jak svině. This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself. I hope so. To je taky dobrý, tohle to si trošku pamatuju ještě. Stand being quartered there. The endless crashing of the waves, the sting of the salt in my eyes, and the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere. You're sure that's where we're going? Aye. The Bulldog's putting together another expedition. Well, that's what they're calling them now. Expeditions. Aye. Smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused. Pecečka. Co se ale chtěl schovat? Nečekal, že mi tak rychle odhalej. Sakra. Stand being quartered there. The endless crashing of the waves. The sting of the salt in my eyes. And the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere. You're sure that's where we're going? Aye. The Bulldog's putting together another expedition. Well, that's what they're calling them now. Expeditions. Aye. Smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused. Tak, musíme tam z téhle strany. Protože jináč se nebudeme moc chovat. I hear tell the French are readying to move on our positions. Wonder what Braddock intends to do about it. He's already left for the advance camp. I'll wager our little holiday here is just about ended. We'll be marching south before week's end. Oi! Where are you going, Cully? Me? No. The other cock robin. Well, I was leaving. Oh? And now? Well, now, I'm going to feed you your teeth. And you were worried I was going to be the problem? Hmm.
pěkný. Kdo další, kurva? The bleeding. That wasn't necessary. But thank you. We should move on. Meet me at Braddock's camp when you're ready. To byla hrozně špatně udělaná skvrna od toho, kdyby mu to teklo po tváři. To přece nemůže být tak těžký to udělat. Nicméně, se cítím ještě další čas, protože... Protože máme času dost docela. Jde jenom o to, jak dlouhý to bude a jak daleko to bude. Já. Netuším, jak daleko to je. Ale jedem tam? Počkat, mapa. No, to je dobrý. Pohodka. Na koníku to bude fajn. Oh shit, voda. Ale hovno, tady se skočíš vole, ani i kdyby ses měl. Jo. Už co, tak si... Jdeme pěšky, pánové. Dojzno. Jak to daleko? To nevím. Tady se neukazují kroky. Na krávě bychom se mohli projet. Kdyby to šlo. Cesta, můžu běžet, juhu. Prvně já si nemyslím, že by to mělo být nějak daleko, ale nevím, no. Oh shit, oh. Hej, tam seš odvážnej, tam bych neskočil. Leda by mi za to nikdo nezaplatil, ale dobře. A pak ještě běžíš týhle zimě, nic tě netrápí, to je paráda. To bude dělat to nepromokavý oblečení určitě. Kurně. My máme na výběr, no. Skoky taky nepomáhají, nic nám nepomáhá, do prdele, zasrázím, ale už jsme tady konečně, ale. Use the snowstorm to mask your approach. Having second thoughts? Hardly, but I'll have to approach this carefully. Go on then. I'll keep watch from here. Nezabijte žádné cíle, volitelný cíl. Vážně? I can hide in that cart.
Tohle bude ta jednodušší část, horší to bude potom. Možná schovaný, ani já ho nevidím, fuck. Wish, let's see, 2 barrels of salt, 12 pounds pork, 10 pounds beef, 7 dozen eggs, 16 wheels of cheese, none of it French, don't worry, 5 bottles of whiskey, a couple dozen new uniforms, boots, and leather for patching, blankets, a cart of feed for the horses, what else? That's it, that's all there is. O ne, to je tohle. Tady si pamatuju přesně tuhle tu část. Perhaps I could sabotage them. To si úplně pamatuju, naprosto zřetelně. Další mám, další, který si pamatuju. Tady ten žebřík a tady to křoví, tady mi to vždycky nevyšlo, ty vole. Že by si se schovat, píčo? There will be no truce. Damn it! Why, George? What reason did he give? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. To bylo rychlý, co? Ráda. Možná budu začít někde úplně na začátku. Those cannons are like to cause trouble. Ráda, začnu takhle, to je dobrý. Perhaps I could sabotage them. Seru na nezabíjení stráží. Čuju, každá mrtvá stráž je dobrá stráž. General Braddock refused the offer. There will be no truce. Damn it! Why, George? What reason did he give? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. One in which they'd now have the upper hand. Jsem to takhle, i když vím, že by to nevíde, no jo. Much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't fit well with me either. We're far from home with our forces divided. Ty vole, já jsem to možná bochcel. Tady, já jsem se vždycky seknul na té jedné části tam. Ale to vypadá, že takhle by to šlo. Problém bude ještě dál. Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended soon. I try, John. I know, my friend. I know. That map will surely be of use. I need to find it. Co je tady? Čekaj, je tady něco? Ne. To nevím, co po mně chtějí tady. Tohle je v pohodě všechno, to je dobrý problém, pak prostě nastávají problémy, no. Tady bylo by mě, co je v tom stanu posraném. Hraněte taktickou mapu, jenže ta taktická mapa je myslím, že tam. Ne tady. Co je? Jo, najednou. Božínku. Unikněte ze zóny, ale já chci to dělo. Budu toho litovat, ale já ho prostě chci. Moment, já mám pocit, že tudy se tam nedostanu. Nebo jo? No nevím, jestli to chci riskovat. A tamhle to vypadá dobře, tak jo. Ne, ty jsi debil. Tak nic nebude volitelný cíl.
Jasně, tak to jsem zvědavý, jak se tam dostaneme. To bude pecečka. Nicméně doufám, že se dobře zaplavežejteme, protože voda bude studená. Na tady musí být něco připravený někde. Ale problém je, kurva, kde? Takže, wow. Tohle bude blbý, tohle bude hodně blbý. Jaký výstupek, jakýkoliv výles. Podle mě už jsou, jakoby, že by se tam dalo vylézt, tam v dálce, ale jo, to bude asi. Ok, tak možná, že to není tak hrozný. 100 metrů, no, to není tak zlý. Dobrý buk, ale v pohodě. Tak, už se přetahujeme. Ta jistá. Mákej, ejteme, pospěš si. Králík, dobrá stopa. Měl by spát nebo něco, z čeho se živíš takhle v zimě, ty vole, kurva. Nevím, ožíráš jehličí nebo já, nerozumím tomu. Ahoj. What news? Radic has left to rally his troops. They're marching on Fort Duquesne. It'll be a while yet till they're ready. Which gives us time to form a plan. No need. We will ambush him here near the river. Go and gather your allies. I will do the same. I will send word when it is time to strike. Výborný. Myslím, že skončí mise. Nasrát, vole. Kanóny jsem skoro udělal, ale prostě on skočil do vody. A to s těma zabitejma strážema, no, možná že jsem nemusel, ale víte co? Nasrat. Tak, nicméně tady já to ukončím, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště, mějte se, čau.